Tak, dobrý večer od nás, vítám vás na druhé části tiskové konference, vítám tu také asistenta trenéra Pavla Drska, který zastupoval Stanislava Hejkala při jeho trestu, který nejprve zhodnotí utkání a pak vám dáme prostor pro dotazy. Tak, prosím. Tak jsme hlavně nadšení z toho, že jsme dokázali tenhle zápas dovést do vítězného konce, protože z Boleslaví se nám nedaří a hlavně jsme tady zažili na jaře jedno fiasko, o kterém už jsme nechtěli mluvit. A hráči od první minuty to vzali za správný konec, chytli jsme se gólem a myslím si, že to nám dodalo zdravého sebevědomího. Fotbalová krása nebyla extra, i když by jsem řekl, že jsme hráli malinko líp než v Liberci, kde to bylo jenom ubojovaný, ale dneska jsme některý hráči do toho dali malinko víc herní kvality a potom sice nám docházely síly, ale silou vůle jsme to ubojovali a jsem rád nejenom za 3 body, ale i za to, že jsme nedostali góla. Tak, díky za hodnocení, prostor pro dotazy. Kuba Dvořák. Dobrý den, jak byl Reading Sport, trenére, ulevil se vám, vlastně, když připomenu na tabulku, kde Teplice byly, kolik měli bodů, kde jsou vlastně teď jako opticky? Tak určitě příjemný to není, když je člověk poslední nebo předposlední. Už druhým rokem to je tak, že prostě se to pak rozdí po 30 kolech na 3 skupiny a myslím si, že všechny týmy mají informaci prostě, že se musí hrát od prvního kola tak, aby nahráli co nejvíc bodů a ty hráči to vědí taky a proto se snažíme urvat, co se dá. Samozřejmě, že se nám ulevilo, protože když vyhrajeme doma nad Boleslaví, tak se potom na to Slovácko jede úplně jinak. Tak díky, další dotazy. Tak, Petr Bílek. Systém na 3 stopery byl speciálně na Mladoboleslav a její ofenzivní sílu. Ano, s tím přišel Standa Hejkal, že bychom to mohli zkusit hrát proti Boleslavi ze 3 stopery, protože hraje na 2 útočníky, takže jsme přešli na 3 stopery a jsme rádi, že tahle taktika vyšla. Tak, ještě nějaký, Kuba, budeme pokračovat. Teď poměl 2 zápasy, kdy jste ten vedl vy a pan Hejkal byl na tribuně, tak jak jste to prožíval vy, protože já jsem třeba viděl na tribuně a prožíval to on dost emotivně, tak jak to bylo pro vás, i bez něj třeba doma. No tak jsem rád, že jsme udělali 4 body z těch 2 zápasů, ale my jsme tým a byli jsme, i když Standa byl na lavičce, a jsme tým i teď, když tam 2x nebyl, takže za mě Standa je extrovert a já jsem takový spíš introvert, takže já to trošku skrývám a není to takový, jako když Standa tam zařve, takže každý jsme úplně jiný a já jsem rád, že jsme vyhráli, protože Teplice mají o 3 body víc, to je pro mě důležitý. Tak, Petr Bílek se hlásil předtím. Byli jste nějak v kontaktu mobilem nebo vůbec nic neprobíhalo? No tak v kontaktu jsme i nejsme, samozřejmě neřešíme každou situaci, jako když jsme oba 2 na střídačce, to nejde, ale když Standa viděl z té tribuny něco, co třeba není vidět z lavičky, tak info poslal, ale jinak to není tak, jako když je na lavičce, no. Je to jiný. SMS-ko. Dostalo se to k nám. Potrubní poštu jsme zřídili kvůli tomu. Poštovní holub nepřiletěl. Tak, ještě Petr Bílek. Já se zeptám rovnou na víc věcí. Jak se vám líbil Rojo? Rojo. Rojo. A kapitán Maneš, kdo to určil? Tak začnu Manelem. Manel nastoupil poprvé v základní sestavě tady a když vezmu, kdy hrál naposledy ve Španělsku, tak už je to nějaký ten měsíc, takže to je, vychází zhruba na 6 měsíců. Samozřejmě Manel hrál tady zápas, nebo ne tady, ale pohárový zápas v Písku. A myslím si, že to pro něho nebylo jednoduchý. Známe ho a víme, že má potenciál a musí se zvednout, ale dal do toho srdíčko a to je pro nás v tomhle případě důležitý. Tak, Jakub Mareš. Jo, pardon, ještě Jakub Mareš. Jakub Mareš byl zvolený, když jsme byli na soustředění v Písku, jako zástupce kapitána společně s Kubou Horou. Samozřejmě náš kapitán je Admir Levakovič a to nadále zůstává.
To znamená, Kuba Hora tady není, Admir nehrál a proto vznikla ta situace, že byl Kuba Mareš kapitánem. V Liberci Kuba Mareš nebyl, takže byl služebně nejstarší a to byl Tomáš Vondrášek. Tak, ještě nějaký dotaz? Tak ještě. Není problém. Už jste říkal, že o tom 08 jste nemluvili, takže nepadly tam žádný reminiscence na ten jarní zápas, varování, cokoliv. Já si myslím, že ty hráči už to slyšeli tolikrát, že je zbytečný to znova zmiňovat, takže netřeba to zmiňovat teďkon a viděli, o co jde v tom zápase. Tak, ještě nějaký dotaz? Tak, pokud ne, tak díky za účast na dnešním utkání a uvidíme se znovu tady na Stínadlech příští pátek s Bohemians. Děkuji, hezký večer.